Tak ta knížka je pro děti tak zhruba od 10 let, je to dětská detektivka, ale co já vím, tak zatím čtou především dospělí. Té knihy jsou dvě děvčata, kamarádky, jeden jejich kamarád a potom také jedna čistokrevná kočka, jeden čistokrevný kocour a jeden velmi nečistokrevný pes. Plánujete se tomuto tématu věnovat i nadále, nebo vaše další tvorba bude trošku z jiného soudku? Tak to úplně nezáleží na mě, to samozřejmě záleží na čtenářích. Když se jim to bude líbit, já jim druhý díl napíšu. Když se jim to líbit nebude, budu muset dělat něco jiného. Podzim. Využijte úrodu ze zahrad, sadů i lesů. Vařte z toho nejlepšího, co sezóna nabízí. V druhém dílu nové řady kuchařek časopisu Apetit najdete více než 100 receptů na měsíce září, říjen a listopad, ve kterých zazáří sezónní zelenina, brambory, houby a ovoce. Máme pro vás tipy na zeleninová jídla pro každý den, sytější masité pokrmy a svatomartinské hody, ale také na knedlíky se švestkami, jablečný koláč či ořechovou bábovku. Díky těmto receptům budete podzim už navždy milovat. V tradičně kvalitní podobě připravilo nakladatelství Apetit. Lockheed L10 Electra. Lockheed L10 Electra patří mezi klíčové typy dopravních letadel, které v polovině 30. let minulého století způsobily v letecké dopravě skutečnou revoluci. Přispěly tak k tomu, že cestování letadlem dnes považujeme za něco zcela běžného. Elektra navíc zanechala i českou stopu. Byl to právě tento stroj, v němž Jan Antonín Baťa, továrník a propagátor letectví, obletěl na obchodní cestě svět. Pro české čtenáře připravilo nakladatelství Grada. Dobrý den, pánové, přibližte prosím vaši knihu diváku. Přiblížit, no nejlepší přiblížení je, kdyby si ji koupili, jmenuje se to Jupí a je tam hromada písniček, které ještě knižně nevyšly, s krásnými obrázky Vlasty Baránkové, která nám ilustruje všechny naše věci. Říká se, že v každém dospělém je kousek dítěte. A jakou písničku má to vaše vnitřní dítě nejraději? Moje vnitřní dítě má rád každou chvíli jinou. Přiletavý dítě. No a nejhorší je, že Jarda Uhlíř má tak nakažlivé melodie, že když nějakou písničku děláme, jako před 3 dny jsme točili nový pořad Hodina zpěvu, tak já se jí pak nemůžu celý den zbavit. Já to mám taky tak, no, protože když to děláte a pak to slyšíte na place, když se natáčí prostě ani třeba 10krát, tak už to máte plný kecky zase. První dojem. První dojem je nejdůležitější. Určuje, zda je něco ojedinělé, nakolik nás to či ono zaujme, jestli si to koupíme, i to, jak se cítíme. Ve své knížce se autor věnuje prvním dojmům v různých oblastech. Odkrývá tajemství pozadí jakéhokoliv tvořivého rozhodnutí se zdravou dávkou humoru a profesionality. Vytvářejte dokonalý první dojem díky nakladatelství Nuxy. Na listopad připadá hned několik významných literárních výročí. A která to jsou? Před 65 lety 2. listopadu 1950 zemřel George Bernard Shaw, anglický dramatik, prozaik a esejista irského původu, nositel Nobelovy ceny za literaturu, autor her Pygmalion, Svatá Jana, Živnost paní Warrenové, Cézar a Kleopatra a další. Podle Pygmalionu vznikl slavný muzikál My Fair Lady, proslavený i Oscarovou filmovou verzí. Před 120 lety, 27. listopadu 1895, zemřel francouzský spisovatel a dramatik Alexandre Dumas mladší, syn slavného romanopisce Alexandra Dumase staršího, autor románu Dáma s kameliemi i jeho úspěšné dramatizace. Podle níž vznikla Verdiho opera La Traviata. Román byl několikrát zfilmován i adaptován pro balet či muzikál. Tik, ťak, ťuk. Pohádky o třech tučňácích. Tik, ťak a ťuk žijí v dřevěném domečku na pustém ostrově a každý den ráno s rybářskými pruty chodí na ryby.
Nečekejte však, že tučňáci se v domečku dívají na televizi, vaří si na sporáku, jezdí na člunu a používají jiné věci naší civilizace anebo zažívají všemožná dobrodružství. Pohádky jsou předurčeny k přečítání dětem předškolního věku a třeba i prvňákům a druhákům. Ale i dospělí v nich ocení jejich jemný humor se skrytým filozofickým rozměrem. Extrémní bludiště. Procvičte svůj mozek a pobavte se řešením ďábelsky složitých bludišť. Projít pečlivě promyšlené labyrinty je skutečná výzva, která před vás postaví celou řadu obtížných problémů. Mnohokrát se dostanete do slepé uličky a budete muset najít správnou cestu. V knize jsou různé druhy bludišť rozdílných tvarů a velikostí. Běžná bludiště, mostová, poschodová nebo dokonce zakřivená. Zvládnete vyřešit všech 30 hlavolamů? Chopte se této výzvy, kterou pro vás připravilo nakladatelství Grada, a dokažte, že na to máte. Citlivost jako výhoda. Svými smysly, tedy zrakem, čichem, chutí, sluchem a hmatem, neustále přijímáme spoustu informací. Téměř čtvrtina lidí vnímá vnější i vnitřní podněty intenzivněji. Jsou nadprůměrně citliví a často si už od dětství připadají tak nějak jiní. Poznejte lépe sami sebe a naučte se způsobům, jak být citlivý a silný zároveň a cítit se přitom šťastně a spokojeně. Je to kniha o úklidu, o tom, jak si zjednodušit, zpřehlednit život, o tom, jak v něm najít rovnováhu a pohodu. Co vás inspirovalo k sepsání této knihy? Já jsem sama hledala a přemýšlela, jak si vlastně život lépe zařídit, jak dostat pod kontrolu všechny ty nároky, které se valí ze všech stran, jak vlastně zakomponovat do svého života i minimalismus, který mě v té době velmi lákal. A vyzkoušela jsem na Facebooku sestavit takovou 28-denní výzvu a postupně procházet různými oblastmi života, různými tématy, vyhledávat tipy. Bylo to tak úspěšné, že nakonec z toho vznikla knížka, takový program, který můžete projít buď za 28 dnů, nebo třeba 28 týdnů a pokrývá vlastně 4 základní oblasti života: očistu prostoru, očistu těla, očistu vztahu a očistu mysli. Srdeční záležitost. Pokud bychom chtěli najít ukázkový příklad šťastné holky, našli bychom ho u Kamil. Studuje poslední ročník gymnázia v malém městě, je obklopena partou nerozlučných kamarádů a jako všichni lidé jejího věku si klade spoustu otázek o životě, lásce a přátelství. S blížící se maturitou se dny začínají plnit starostmi s učením, profesory a rodiči. Kamil ale brzy přijde na to, že skutečné problémy vypadají docela jinak. Nedlouho před maturitou zjistí, že její nejlepší kamarádka Lea trpí nevyléčitelnou nemocí. Je to šok, co teď? Přijmout krutou pravdu anebo se držet naděje na zázrak? Netradiční příběh plný emocí a naděje vám přináší nakladatelství Domino. Splátka životem. V horkém létě 2015 se provalí aféra.
Hokejový idol Vladimír Růžička vzal potají 500 000 od otce jednoho mladého hokejisty, aby mu poskytl výhody, jaké jiní nemají. Za ostudou odstupuje z místa reprezentačního kouče, hrozí mu trestní stíhání. A vy se pravdu můžete dozvědět díky nakladatelství Andrej Šťastný. Guinness World Records 2017 – nové rekordy. Celosvětově nejprodávanější ročenka je zpět. Napěchovaná tisíci novými úžasnými rekordy, nikdy dříve nepublikovanými obrázky a ohromujícími údaji. A jako vždy pro vás máme také několik dalších překvapení. A to díky nakladatelství Slov Art. Knížka Malý kouzelník, už název napovídá, je určena pro ty úplně nejmenší zájemce o kouzelnické umění. Takže s pomocí staršího kamaráda nebo rodičů to určitě zvládnou. Co vás inspirovalo k sepsání této knihy? Tak byla to má vzpomínka na klukovská léta, protože já jako malý asi 11letý kluk jsem právě si naprostou náhodou vypůjčil knížku právě pro začínající kouzelníky. No a tohle to jedno malé náhodné setkání s knížkou vlastně změnilo celý můj život a já mám dneska to obrovské štěstí, že má profese je zároveň i mým koníčkem. Císařovi Čepele. Kronika netesaného trůnu 1. První kniha epické fantazie o intrikách a říši pro příznivce George Martina a Douglasa Holika. Kruh se uzavírá, sázky jsou vysoko a staré pravdy znovu ožijí. Epický příběh plný dechberoucích chvil vám přináší nakladatelství Phantom Print. Nová biokuchařka Hanky Zemanové, 80 nových receptů. Kompletně přepracované vydání nejprodávanější knihy o biopotravinách a zdravém vaření po 10 letech. Vychutnejte si tedy díky nakladatelství Smart Press nové vydání kuchařky plné zdravých dobrot. Astrologie pro začátečníky. Jak vytvořit jednoduchý horoskop? Jednoduchá učebnice astrologie pro začátečníky a samouky vhodná pro všechny, kteří se zajímají o horoskopy. Titul zaměřený pro všechny astronomické nadšence přináší nakladatelství Brána. Vdova. Vdova je psychotriller, který vás vtáhne do temnoty, jaká může existovat mezi mužem a jeho ženou. Je to skvělá volba pro všechny fanoušky knihy Zmizela a Dívka ve vlaku. Příběh plný překvapivých zvratů vám přináší nakladatelství Domino. Knížka se jmenuje Skrytá krása Čech. Pánové, co jste odkryli? Odkryli jsme dokonce i věci, které dneska už nikdo neuvidí, jako třeba ten zmiňovaný chlebský klášter milosrdných sester svatého kříže. Odkryli jsme, respektive hlavně Ota odkryl různá vodní božstva. Odkryli jsme místa, která jsou možná trošku upozaděná, kdy lidé jezdí pořád na ta samá místa a nevědí, že třeba 5 kilometrů odtud je nějaká přírodní pozoruhodnost, něco, co skutečně stojí za vidění. A rádi bychom v tomto trendu pokračovali i nadále. My jsme například, když už tady o tom Miletině mluvíme, na obálce je kostel Běžička, který se váže k Erbenově a k jeho slavné baladě Svatební košile, kde údajně došlo k tomu, ten umrlec tam šel přes tu louku. My jsme si zopakovali tuto cestu dost obtížně. Zrovna tak jsme třeba v tom Miletině objevili, že tam jsou úžasné katakomby podzemní po řádu německých rytířů, o kterých nikdo neví. Jo? To jsou místa, které turisti neznají. Nejpodstatnější je jet na to místo, prolézt si to tam a najednou tam objevit to, co možná uniká lidem. 170 tisíc titulů, 4 tisíce nakladatelů, 8 tisíc ukázek. To všechno najdete v internetovém knihkupectví CS Knihy www.csknihy.cz.